Trápí vás vysoké účty za elektrickou energii a chcete si snížit výdaje na provoz domácnosti? Chcete snížit závislost na distribuční společnosti? Vyrobit vlastní čistou elektrickou energii a nezatěžovat životní prostředí? Řešením je hybridní fotovoltaický systém s akumulací do baterií. U běžného fotovoltaického systému energie vyrobená v průběhu dne napájí spotřebiče v domácnosti. Nevyužitá energie je dodávána distributorovi za nevýhodnou a velmi nízkou cenu. Později v době, kdy váš systém nevyrábí, odebíráte drahou elektrickou energii ze sítě. Bateriové úložiště pro solární systém zcela mění způsob využívání získané energie. U hybridního fotovoltaického systému jsou spotřebiče také napájeny přímo elektrickou energií vyráběnou v průběhu dne. Ale nespotřebovanou energii si uložíte do baterií pro pozdější využití a nemrháte ji ve prospěch distributora. Veškerá nevyužitá energie za celý den je tak uložena pro využití během noci nebo kdykoliv budete potřebovat. Znamená to, že svůj fotovoltaický systém využijete na maximum a snížíte si výrazně náklady na provoz domácnosti. Pokud máte vaše baterie plně nabité, můžete se rozhodnout, zda budete dodávat zbývající energii do sítě, nebo systém sníží výkon pouze pro pokrytí vaší aktuální spotřeby. Proto je velmi důležité vybrat správnou velikost bateriového systému pro maximální využití vyrobené energie. Distribuční síť stále zůstává jako důležitá pojistka pro případ, kdy budete mít prázdnou baterii a solární systém nebude vyrábět dostatek elektrické energie. Námi dodávaný fotovoltaický systém obsahuje všechny nezbytné součásti, montáž i administraci. Za nic již nepřiplácíte. Samozřejmostí je vyřízení dotace, která je vyplácena přímo na váš účet. Používáme pouze osvědčené komponenty od předních světových výrobců. Instalací naše služby nekončí. Systém vzdáleně monitorujeme, zajišťujeme servis a následné revize. Neváhejte nás kontaktovat. Rádi s vámi probereme možnosti instalace.